Dobré odpoledne. Vítám všechny příznivce žab tady na té prezentaci. Teď budeme mluvit hodinu jenom o žábách, tak doufám, že vás to nebude nudit. Já vám chci prezentovat vlastně tři příběhy, které se prolínají. Je to jednak příběh Vodnice posvátné a jezera Titicaca. Druhý příběh je příběh stavby naší expozice a dění kolem této expozice. A třetí příběh, drobný, je moje osobní setkání s Vodnicí posvátnou a jakým způsobem se to vyvíjelo. Ono se tak trochu prolíná. Takže já bych poprosil o krátké video a začnu s tím osobním příběhem. Ukážu vám pár úryvků z filmu ze série Jacques-Yves Cousteau, který byl známý oceanograf. A mimo zkoumání moří se také dostal na jezero Titicaca, protože ho tohle jezero fascinovalo. To, abychom viděli vlastně inspirační zdroj pro jaksi estetiku té naší expozice, tak jak si o ní později budeme mluvit, budeme povídat. Čili je to vlastně potopený chrám předinské kultury, které se říká Tiwanaku nebo Tihuanaco, který se v jezeře vlastně nachází. To podstatnější ovšem, co se nachází v jezeře, a poprosím ten další obrázek, je ohromná populace žab vodnic posvátných. A když jsem mluvil o tom osobním příběhu, tak ten je takový, že vlastně v polovině 90. let jsem pracoval jako externista pro Českou televizi a dělal jsem odborného poradce pro ty filmy a dostal se mi vlastně znovu obnovená premiéra tohohle filmu se mi dostala jako odbornému poradci do rukou. Já jsem samozřejmě věděl, že v jezeře Titicaca je fascinující žába, ale vlastně ten Cousteau film mě naprosto nadchla mě ta stvoření, která jsou bizarní a která nepotřebují dýchat a která v tom jezeře se nachází v ohromné množství. A vůbec by mě ani nenapadlo, že bude někdy možné, abychom takováhle zvířata chovali, protože v té době už bylo jasné, že žab v jezeře ubývá, že to vlastně začíná být ohrožený živočich a že dostat žáby legálně z jezera Titicaca vlastně odchytové bude nemožné. Poprosím o ten další obrázek. Jacques-Yves Cousteau a jeho tým tam udělal spoustu zajímavé odborné práce. Oni prostě nejenom, že byli první, kdo ty žáby nějakým způsobem proměřili, kdo ty žáby chytali a snažili se stanovit četnost. Tady vidíte pár v takzvaném amplexu, to znamená sameček nahoře drží samičku, která s ním někam pluje, možná se budou rozmnožovat nebo měli by se rozmnožovat, ale vlastně Cousteau vklad spočívá jednak v tom, že jeho potápěči chytali žáby, to za chvíli uvidíme, a stanovili si na jezeře takové transekty, které vlastně potom posčítali a zjistili, že v jezeře je možná miliarda žab vodnic posvátných. Tehdy ovšem už lidská činnost moderní na jezeře měla první oběť a tou první obětí byla ryba Orestia Scivieri. Tam nejenom, že v jezeře byla silná populace žab, ale byla tam také silná populace endemické ryby a ta endemická ryba vzala za své, protože došlo k vypuštění nepůvodních pstruhů, kteří zlikvidovali tu rybu a postupně docházelo ke znečištění, které to dílo zkázy dokonalo. Můžeme možná to posunout, ale já bych chtěl, abychom viděli ty pytle plné žab, které se potom, ano, tady třeba, které námořníci přinášejí na palubu, kde se žáby měří, váží a prostě v takovéhle hustotě už nikdo tuhle žábu v přírodě neuvidí
o tom za chvíli budeme mluvit. Ale každopádně prostě vodnice posvátná podle Kustova byla dominantním organismem vysokohorského jezera Titicaca. Žilo jí ta miliarda lidské kultury, které osídlovaly oblast postupně z přítomnosti žabtě žily. Tady vidíte ty transekty, ty vymezené úseky, ze kterých byly odchytávány žáby a jejich sčítání potom dalo ten obrázek, kolik vlastně jich v jezeře je. Jacques-Yves Cousteauovi se podařilo dopravit do jezera ponorku a byl první, který se potopil až na dno a fascinovalo ho, že v hloubce větší než 100 metrů našel žábu, která tam je prostě, čili ty žáby žily ve všech úrovních toho jezera, od mělčin nejvíc tak kolem 10-20 metrů pod vodou až po největší hlubiny. Tak to je asi všechno, co jsem chtěl ukázat z toho Cousteaua, abyste viděli ten inspirační zdroj. A teď se můžeme pustit do té prezentace. Budu prezentovat své fotky a fotky kolegů a kamarádů, které tady vidíte. Dal jsem si záležet na tom, aby vlastně všechny fotografie byly získané se souhlasem autora, což v případě fotografii z volné přírody není tak až tak jednoduché, ale fotografie žab z přírody mi poskytl například Arturo Muñoz, což je v současnosti batracholog, který se maximálně věnuje záchraně tohoto druhu v jezeře Titicaca. Kdo by chtěl získat vědecké informace například o žabách, doporučuji tento web. Amphibia web je vynikající zdroj informací o jakémkoliv druhu žáby, co si tady můžete přečíst. Třeba velikost 75 až 138 mm. Je to největší vodní žába na světě a vlastně každá žába nad 10 cm už patří k těm opravdu velkým. Kde žije, už jsem to naznačil, vysokohorské jezero Titicaca na úrovni 4000 metrů nad mořem, na hranicích mezi Peru a Bolívií, či oba státy v současné době. Oba státy se podílely na zásadním znečištění jezera. Oba státy mají podíl na to, že jezero v současné době umírá, neliže je mrtvý, a oba státy se v současné době ve spolupráci snaží tu situaci napravit. Fotky jezera vám ukážu například na fotografii Jany Šíšové, která mi laskavě poskytla. Sám jsem na jezeře nikdy nebyl. Vidíte, že to je veliké jezero, největší vysokohorské jezero na světě. Ta nadmořská výška, o té budeme mluvit často, protože je zásadně důležitá pro fungování ekosystému. V té vysoké nadmořské výšce už vlastně je poměrně málo organismů, je obtížné se vyrovnat s podmínkami řídkého vzduchu a nedostatku kyslíku a tím pádem ten ekosystém taky je velice zranitelný. Ty ekosystémy jsou velice zranitelné. Vidíte přeze mě? Já asi nemůžu se hnout, bohužel. Byl jsem tady nainstalovan. To jezero je odedávna obydlené kulturami a vlastně všechny ty kultury žijí přímo z jezera ve smyslu tom, že pijí vodu z jezera, používají vodu na zalévání, používají organismy v jezeře na jídlo a na další věci, to si potom řekneme. A dokud se jednalo jenom o lokální populace, které žily s tradičním způsobem života, tak se v podstatě nic nedělo. Jezero je posvátné pro vlastně všechny kultury, které tam žily, a posvátné jsou i někteří obyvatelé. Proto i ta žába dostala český název vodnice posvátná. Je to žába, na kterou se stupuje posvátnost jezera a navíc domorodci věří, že požívání určitého extraktu z těch žab, za chvíli to uvidíme, má všestranně posilující účinky.
Tady je zase fotografie Jiřího Moravce, na které dobře můžeme vidět mělčiny, na kterých se žáby rozmnožují. To je strašně důležité, protože už jsem mluvil o tom, že v jezeře je nedostatek kyslíku a jestliže mají žáby někde klást vajíčka do dobře okysličené vody, tak to musí být mělčiny, které jsou okysličovány prudkým větrem a čeřením hladiny. Čili ty mělčiny mají naprosto zásadní význam a i tady jsme se mohli přesvědčit, že snůšky žab a potom pulci jsou přizpůsobeni na to, aby velmi lnuli k podkladu a nenechali se prostě vlnobitím rozmít nebo utrhnout. No a teď teda k té smutné části té přednášky nemůžem to bohužel vynechat. Článek z New York Post v roce 2017 mluví o tom, že znečištění změnilo posvátné jezero Titicaca na toxickou žumpu. To znečištění, já jsem vybral pár úryvků tady z toho a můžete si to přečíst, eventuálně mně se to nechce překládat vlastně slovo od slova. Co tady, že kolem toho jezera, že 1,3 milionů lidí, čili velice se zvýšila hustota populací, zvýšila se potřeba intenzivnějšího pěstování zemědělských plodin. To znamená, plodiny se musí nějakým způsobem hnojit, ta hnojiva se splachují do jezera, ten křehký ekosystém je narušen už vlastně přemírou živin, který do něj přichází. Co je ještě horší, je, že v okolí jezera se těží zlato, ta těžba zlata je momentálně ilegální, ale přesto k ní dochází a vlastně to zlato se těží za použití mědi, kadmia, zinku a rtuti, čili dokonce v krvi ryb byly naměřené tak vysoké konzumace těchto těžkých kovů, zejména rtuti, že ryby jsou dneska nedoporučené ke konzumaci. Je doporučená konzumace omezeného množství ryb jenom pro určité věkové skupiny. Prostě ryby v jezeře jsou momentálně jedovaté a jsou to stejně nepůvodní pstruzy a je to jenom obrázek toho, co všechno se v tom jezeře stalo. Přebujeli tam řasy, které tam dřív nebyly, ty řasy spotřebovávají kyslík, čili změnila se barva té vody, změnila se struktura. Místní lidé už nemohou tu vodu pít a protože tam není jiný zdroj vody, tak lodě vyplouvají do určitých částí jezera, kde z určité hloubky, která momentálně se nemíchá, kde se ta voda nemíchá s okolní vodou, ještě mohou nabírat pitnou vodu, kterou převážejí, čili k těm obyvatelům. Čili je docela jasné, že v těchto podmínkách vlastně nemohou takové citlivé žáby přežít. Hromadné vymírání žab bylo pozorované v roce 2009, 11, 13, 15 a tak dál. Zase je to fotka od Artura Muñoze. Mimochodem nevím, jak to udělal, protože on sám je tenhle pán, jo? Čili to je Arturo Muñoz a nějakým způsobem prostě si instaloval foťáček, ale aby nám ilustroval tuhle tu smutnou skutečnost. Příčiny už jsou sekundární, protože příčinou už je nedostatek kyslíku. Řasy spotřebují kyslík, v té znečištěné vodě ho není dost, žáby nemohou dýchat, hynou. Zkrátka to primární je ovšem to znečištění jezera, způsobené humánním tlakem. A tady máme to, o čem jsem mluvil, Hugo de Rana, nebo zelené smoothie,
Je to zkrátka šťáva, která je získaná ze živé žáby. Živá žába se hodí do mixéru a rozmixuje se, vznikne tekutina zelené konzistence a všichni kolem jezera vědí. A my to můžeme zpochybňovat, ale vlastně se nám to stejně nemůže podařit, že je to lék, který léčí anémii, průdušky, je dobrý na mozek, odstraňuje únavu, pomáhá vyrovnat se stresem. Samozřejmě je to afrodiziakum silné, čili vlastně v momentě, kdy máte něco takového, anebo kdy tomu místní populace věří, tak je nemožné to zabránit tomu, aby se to nepoužívalo. A jestliže ty lidé tam prostě 10 000 let žijí a používají ty žáby, nikdy se nic nestalo. Dokud se to neznečistilo, dokud žáby nezačaly hynout, v současné době je jich tak málo, že je může zahubit i tenhle ten akt, který je samozřejmě zase ilegální momentálně. A mimochodem i my jsme se dostali k žabám, které byly původně zabavené na takovémhle ilegálním tržišti, putovali do Denveru, v Denveru je rozmnožili a my jsme potom dostali ty rozmnožená mláďata. Takže byl to vlastně konfiskát. Jak šel čas s jezerem, člověkem a vodnicemi? Tady nahoře vidíte obrázek z IUCN Red List. Vidíte, že žába je momentálně critically endangered, protože rychlost jejího úpadku, pádu populací je taková, že pravděpodobně v přírodě nenávratně směřuje k vyhynutí. Nuže, 17 500 let před naším letopočtem do roku 1960 různé lidské kultury se střídaly kolem jezera. V jezeře byla silná populace dvou endemických obratlovců, vodnice posvátné, Thelmatobius cooleus, i té ryby Orestias quivieri, o které jsem mluvil. Oba dva druhy byly používané těmi místními populacemi lidskými a nic se nedělo. V roce 1960 introdukce pstruhů. Ten Orestias quivieri byl největší z čeledi, ale byl takhle velký. A tak proč bychom tam nedali pstruhy? A zkusíme hned několik druhů, které se tam nejlíp chytí. Pstruzy se tam chytili a do 9 let, do té doby, než tam přijel Kusto, už tam žádný Orestias nebyl prostě. Čili introdukovaní pstruzy první, co udělali, je, že zlikvidovali toho místního konkurenta, tu endemickou rybu. V roce 1969 průzkum Jacques-Yves Cousteau, miliarda vodnic, ale ten halančíkovec neboli Orestias quivieri již nebyl nalezen. Byla to první oběť, jak si bych řekl, zneužívání toho jezera. V roce 2007 vodnice posvátná byla označena jako kriticky ohroženou, ohrožená s tím, že zbývá 10 000 žab. Jestliže 10 000 žab zbývá v jezeře, tak to znamená, že jich ubylo 999 milionů 990 tisíc od toho roku 1969, čili za dobu, kterou my dobře pamatujeme, za dobu našeho života. No a aby to nebylo málo, pstruzy jsou kontaminovaní, takže jsou nevhodní pro konzum, voda není pitná, čili pstruzy, které jejichž introdukcí začala ten řetěz katastrof, dneska nejsou k jídlu, takže to bylo k ničemu úplně. Vodnice jsou jako kanárci v dole, tím pádem velice citlivé vzhledem k vysoké nadmořské výšce, tím pádem velmi křehkému a zranitelnému ekosystému. Takže jako nám ukazují, že vlastně něco takového jako můžeme způsobit, když se do něčeho pustíme, ale to už není nic divného. Ale opravdu si myslíme, že naši obojživelníci jsou na tom výrazně lépe? Rozhodně ne. Populace našich obojživelníků na venkově, já znám dobře jižní Čechy, Třeboňsko, kde se intenzivně pěstuje kapr, který se prodává na vánočních trzích jako ekologicky ryba získaná ekologickým hospodařením, je pěstovaný tak intenzivně, že v rybnících, kde žije, nepřežijou místní druhy skokanů. Skokan zelený nebo krátkonohý. Čili kanárci na dole byly vodnice, ale nejsou jediný. Obojživelníci na celém světě jsou na tom velice špatně, protože ty sladkovodní biotopy se strašně lehce naruší, strašně lehce se
vlastně destruují. Tím jsem si tu nepříjemnou část odbil a budeme mluvit o tom na videu Jirky Málka. Se podíváme, jak žáby skotačily v červenci minulého roku v nově zřízené expozici a budeme mluvit o ní. Zase se vrátím k tomu mému osobnímu příběhu. Začalo to v dubnu 2018. Předseda poradní skupiny pro obojživelníky Gerardo Garcia informoval tuto skupinu, která se sešla ve Švýcarsku zkrátka, o tom, že se v Lozan, že Denver nabízí rozmnožené vodnice. A já jsem tam tak pospával a všichni tam tak pospávali, ale bylo to, jako kdybych dostal elektrickou ránu, poněvadž jsem říkal, telmatobius, vážně je možný to získat, teď mě to jako vypružilo a podíval jsem se kolem sebe a viděl jsem samý takový pospávající tváře. Říkal jsem, toto nikomu nepřijde vzrušující, toto nikomu nepřijde fantastický, že můžeme chovat žáby ze zera Titicaca. A hned v přestávce jsem běžel za tím Gerardem, to je tenhle ten pán, a říkal jsem mu, my je chceme. A on říkal, ale oni si dali podmínku, že jich Evropa má odebrat 300 a kolik byste jich chtěli? A já jsem říkal, no a kolik institucí už se hlásí? A on říkal, jo, zatím jenom vy. A my jsme říkali, když to jinak nepůjde, tak my jich vezmeme 300. A on říkal, dobrý for. A netušil, že to myslí vážně. No. A samozřejmě bylo kam s nimi, nevěděli jsme a do té doby vlastně v Denveru i americké zoologické zahrady je chovali takovým jako laboratorním akvarijním způsobem, protože to byla vzácnost a chtělo to kontrolované podmínky, ale já jsem od začátku věděl, že my půjdeme do něčeho jiného, že my zkusíme udělat expozici jezera. Ne akvárium, ale jezero. A to místo, které proto bylo vhodné, byla stará expozice kajmanek supích v původním Sloninci. To místo je výborné pro chov chladnomilného obojživelníka, protože má denní světlo a zároveň je to betonový hrad, který má ohromnou tepelnou setrvačnost, čili vlastně to místo bylo úžasně vhodné. Jediné, co jsme museli, je přijít o kajmanku a já jsem tehdy nevěděl, jak moc to zvíře je populární. Ještě před 10 dny zhruba jsem byl v expozici a přišel tam chlapec asi 12-letý a dostal tam náběh na hysterický záchvat z toho, že jeho oblíbená želva kajmanka supí tam není. Tak já se ještě jednou musím omlouvat všem příznivcům kajmanek, že jsme to udělali a že jsme to museli udělat, protože ta úroveň ohrožení a úroveň vlastně potřebnosti kajmanky supí, která je severoamerická, ohrožená není, navíc má potenciál být invazivní v Evropě a v mnoha státech Evropy se nesmí chovat už vůbec a té kriticky ohrožené žáby, to když se dá na misky vah, tak vlastně není moc co řešit, ale vlastně nemáme jiný ukazatel, než vlastně počet sponzorů, kteří ten či onen druh na něj přispívají. Tak jsem si to našel a kajmanka supí měla jednoho sponzora. Tomu jsem osobně napsal a domníval jsem se, že v celku je vyřízeno, no ale pak jsme byli zavaleni stížnostmi, oblíbený druh, celá třída se na něj chodila dívat a teď už nikdy nepřijel do zoologické zahrady a tak dál. Čili skutečně se omlouvám všem, komu jsem sebral fascinující a zajímavou kajmanku supí. Nic příchodža pro nás, Wroclaw a dvě rakouské zoo z Chesteru 19, rychle takhle vypadaly. Co nás zaskočilo je, jaký to byly prckové, my jsme čekali kus toho, prostě kus masa ohromnej a oni to byly takovýhle žabičky, dvouletý byly, to nás docela zaskočilo. Teď další věc, která nás zaskočila, když jsme umístili do tohle akvária, že aktivně dýchali vzduch, žáby nemají mít plíce nebo mají mít plíce do té míry zakrnělé, že prostě střebávají
kyslík celým povrchem těla, ale rozhodně nemají dýchat. A všechny naše žabky často si chodily pro vzduch a dýchaly. To bylo zajímavé. Tak jsem zavolal Jirkovi Moravcovi, kamarádovi, herpetologovi z Národního muzea, který byl na Titicaca. Ten přišel a říkal, no to snad ani nejsou vodnice posvátné. Zaskočilo ho mimo jiné, že mrkají. Oni nemají mít víčka a nemají mrkat. Naše žáby dýchají a mrkají, respektive dýchali a mrkali. Což nás vedlo k tomu, že jsme si dokonce nechali dělat genetický test. Jsme si řekli, to by byl gól, kdyby Amerika a Evropa chránila vodnici posvátnou, a ona to nebyla ona. Ono těch druhů rodu Thelmatobius je v Andách celá řada a jenom tahleta je ta jezerní, ta, co nedýchá. Ostatní jsou normální žabičky, které žijou kolem potůčků a skáčou jako naši skokani. No, tady krmení, žížaly. No a vidíte to víčko, jak vlastně ta žába polomrká, když si pomáhá s polikáním potravy. Snímky Petra Hamerníka nádherný. Avizoval jsem na začátku, že když to nebude mít žádný popisek, tak jsou to buď Petrovy snímky nebo moje. Čili Petr nebo Petr. A tak tohle jsou rozhodně Petrovy. No a tady si představíme tu nádrž. Nádrž má 2,5 x 2,5 x 2,2 metru. Čili tady vidíte půdorys, tady vidíte výškovou dispozici, ze které je vidět, že vlastně ta expozice zabírá 3 podlaží. Ve spodním podlaží je úpravna vody, filtrační systém a podobně. Pak je samotná expozice a nahoře ve 3. patře je do ní vstup a je tam obslužná lávka, ze které se žáby krmí. To si ukážeme. V březnu roku 2019 bourání expozice kajmanek. Statik nám dal posudek, že tak veliká nádrž z 10 kubíky se tam nevejde, takže jsme museli vystužit železobetonové podlahu, aby unesla 10 tun zátěže. Tady vidíte vlastně vnitřek toho vybouraného prostoru, denní světlo, dvakrát dokonce z boku i ze zhora. Začátek května, hrubá nádrž je již hotová a výtvarníci Krištof Krejča a Roman Huděc už si rozměřují, jakým způsobem pojednáme tu vnitřní dekoraci té expozice. O tom jsme hodně přemýšleli, protože to jezero má docela amorfní dno, postupně se zvažující. A já jsem chtěl, aby tam byla jakoby ta hlubina a zároveň, aby tam byly nějaké mělčiny a aby tam bylo vody co nejvíc. Takže vlastně nám docela dlouho trvalo, než jsme našli to řešení, že když tam instalujeme ten potopený předinský chrám, takže tam vlastně budou moci být kolmé stěny, které nebudou ubírat prostor na vodu a budou tam moci být mělčinky, které budou vlastně terasovitě zasazené do toho břehu. Pardon. To snad ani kritickým momentem bylo lepení nádrže na plastový rám, protože sklo na plast špatně drží, čili muselo dojít k nějakým zkouškám a k nějakým neúspěšným pokusům, ale to už je teď jedno. Tady je docela zajímavé, vlastně je kopita těch dekorací, kopita například toho sloupu z té stély nebo těch mělčin, že ta byla vyrobená z plastu a byla potažena polyuretanovou konstrukcí. To vidíte tady. Polyuretan je naprosto inertní materiál, který se nevyluhuje do vody. To bylo docela jasné, že pro toho citlivého oboživelníka, který vnímá všechny chemické látky ve vodě, takže ta voda musí být nezávadná a ten polyuretan je sice dost drahý, ale je skutečně nezávadný a do vody se nic neluhuje. 30. červen, první zkušební žába. Posledním problémem bylo, že pryskyřičný nátěr té expozice, což byl finální nátěr bělal. Kompletní náklady 2 573 253,50. Hodně. Já jsem vlastně tuhle prezentaci měl na schůzi Asociace evropských zahrad a akvárií
a tam vlastně to tak zašumělo mezi v publiku, protože ty ostatní instituce, 12 institucí v Evropě, které si žáby vzali, tak všichni je chovají vlastně akvarijním způsobem a takový objem prostředků do toho nikdo neinvestoval. Čili my skutečně jsme se rozhodli trochu velkoryse té žábě, která si to zaslouží, prostě udělat něco pořádného. Otvírání expozice 7.7.2019 za účasti Ondřeje Havelky. A takhle ta expozice vypadala. Zázemí se skládá z filtračního systému. Je tu chladič za zdí, velmi výkonný chladič a odchovné nádrže. Čili voda se vrací ze zhora do téhleté retenční nádrže, odsud jí čerpadlo vhání do chladiče, který je za zdí, potom prochází UVC sterilizátorem a vrací se jednak do těchto nádrží odchovných a jednak nahoru zpátky do expozice. Tady je vidět schéma celého filtračního zařízení. Tohle je pohled ze zhora z obslužné lávky, která je umístěna nad nádrží. To světlo, ledkové lampy, ledková svítidla už jenom dotvářejí tu atmosféru, tak jako bodově jsme si to nasvítili. Ve skutečnosti už to není tak důležité. A tady jsou žáby. Ty terasy, které jsou umístěny 30 cm pod hladinou, měly být těmi místy, kde se žáby budou vytírat, kde budou se rozmnožovat. Pokusy o rozmnožení následovaly bezprostředně po vypuštění žab do nádrže. Proč jsem si tu napsal ty nervy? Bylo to proto, že když uděláte expozici pro tak citlivé zvíře, která je vlastně unikátní a před vámi ji nikdo neudělal, tak nemůžete vědět, jestli tomu zvířeti se tam bude dařit, nebo jestli bude druhý den mrtvý. My jsme tam vypustili žáby, ty klesly ke dnu a hned ze začátku to vypadalo, jako kdyby ta dvoumetrový sloupec byl příliš vysoko na ně, jako kdyby se nedostali ke vzduchu. Oni jako plavou do metru a půl a pak zase padají zpátky. Teď navíc samci naskákali na samice okamžitě a teď to vypadalo, že jestli by se ty samice chtěly nadechnout, tak ještě ty samci v tom brání efektivně. Čili jsem prožil velmi obtížnou noc a přišel jsem do práce brzo s tím, že tam uvidíme, co tam je, jestli vlastně žáby budou v pořádku nebo ne. Žáby v pořádku byly a hned ten druhý den vlastně tam byla řádka vajec, která svědčila o tom, že žáby vědí, co dělají. Ve skutečnosti to bylo ideální načasování, protože oni i v jezeře Titicaca se rozmnožují v něčem, čemu bychom mohli říkat léto, a oni byli od března do konce června v luxusních laboratorních podmínkách, nabírali energii a pak vlastně jsme je začátkem léta přemístili do jezerní nádrže s denním světlem a to okamžitě vyprovokovalo tu snůšku. Jsem měl z médií otázky, jak jsme to udělali, jak se nám to podařilo, co a opakoval, no snažili jsme se to udělat nejlíp, jak jsme mohli a ono to vyšlo. A ve skutečnosti úplně jako cílený k rozmnožování to nebylo. Bylo to k tomu, aby se vodnicím pěkně dařilo a aby jsme je pěkně ukázali a to rozmnožování byl nečekaný bonus, že přišel hned na začátku. Rozmnožovací snahy pokračovaly v menší míře po celé léto, kladly opakovaně. Tento záběr jsem pořídil 11. září. Tady vidíte, že už vlastně ten samec ani na to nejde, Bůh ví jak dobře. A ta samice, ta taky mu dává najevo, že vlastně už je po sezóně. Snůšky byly umístěny na rostlinách. Tady vidíte snůšky na rostlinách i na dně.
Vyvíjely se ovšem pouze ty, které byly v přímém kontaktu s proudem okysličené vody. Tady vidíte vajíčka, ve kterých se vyvíjejí půlečci, kteří se brzo vykulí. A bylo vidět, že ty žáby skutečně reagují citlivě na ty nejokysličenější proudy v té nádrži a tam se snaží umístit snůšky. A tam se to taky dobře líhlo. Znova se vracím k fotce Jiřího Moravce, kde ukazuji, jakým způsobem vlastně toto proudění na mělčinách zajišťuje okysličení. Tyhle řasy už jsou druhotný. To už je vlastně, když tam Jirka byl v 90. letech, tak už vlastně docházelo k tomu přerůstání řas přes únosnou míru. Hlídají žáby snůšky? To je totiž odkaz na údaje z literatury. O těch žabách se nic moc neví, dneska o tom víme víc a víc díky právě výzkumníkům, jako je Arturo Muñoz, ale stejně takové ty jemnosti, na které se dá přijít jenom v laboratorních podmínkách, jenom v podmínkách lidské péče, ty zkrátka nevíme. Každopádně z přírody je popsán péče, určitá mateřská o tu snůšku, že se drží a hlídají. Naše žáby taky výborně hlídali snůšku, přišli k ní, seděli, koukali. Oni jak nemusí dýchat, tak se můžou vlastně soustředit nekonečně na jeden kousek 10 cm čtverečních. A zejména, když se tam začnou hýbat půlečci, jako to vidíte tady, tak ta žabka se od nich nehne, dívá se na nich a v momentě, kdy ten půleček se vykulí, tak ona udělá lup a spolkne ho. Že žabky výborně hlídají snůšky a dá se říct, že vzorně pečují o mláďata, že by je celou samou láskou snědly. A jestliže se nám podařilo odchovat už více než 150 mláďat, tak to bylo proto, že jsme umístili buď žáby v amplexu do těch odchovných nádrží v zázemí, nebo jsme umístili ty snůšky do odchovných nádrží v zázemí. Ale úspěšnější bylo, když jsme tam dali žáby v amplexu a oni sami si vybrali to místo, kam mají snášet. Když jsme ustřihli rostlinu a vnořili jsme ji do nádrže, tak bylo vidět, že nedokážeme úplně přesně trefit ten proudek, ve kterým to má být, aby se... Jo, čili ano, no... Vyvíjející se snůška na rostlinách, budu se opakovat, jejich přemístění do zázemí, teď jsem o tom mluvil, takže už se nemusím opakovat. Já se musím hlídat, abych vás nenudil delší dobu, než je bezpodmínečně nutné. Tohle Petr Hamerník, tomu se podařilo tenhle ten obrázek jednodenního půlce, to znamená velice čerstvého. Já jsem v literatuře takovýhle perfektní záběr nikdy neviděl a zase vracím k tomu, že jsou věci, které se dají vyzkoumat jenom v lidské péči a že ty informace, které my získáme chovem, jsou strašně cenné a mohou být využity potom přímo v přírodě nebo při snahách o záchranu. Všimněte si tohodle toho účka, to je vlastně přísavka, kterou ten pulec drží na skle v tomhle případě, čili zase je to adaptace na to, aby ho ten příboj v té příbřežní mělčině někam neodnesl. Ústa jsou tady a tady jsou vnější žábry, které potom velice rychle zakrní a nejsou vidět. Či krásný, krásný obrázek Petra Hamerníka. Starší půlci překvapovali vysokou tendencí ke karnivory. To se taky nepíše k masožravosti. Oni půlci mají takové strouhací ústní ústrojí, kterým vlastně ožužlávají hrasy, které, anebo jak, vlastně jakékoliv organické zbytky, dá se říct. A my jsme je taky na hrasách odchovávali. Strašně rádi měli takovou tu suši hrasu, do které se zabalují ty suši kousky, tak to se dá koupit a to jsme tam upevňovali do těch akvárií a na to se vždycky sesypali půlci. Ale potom, když byli větší a my jsme je vrátili zpátky do nádrže z Kusmo, tak vlastně tady vidíte, jak žere tyhle ty patentky, larvy pakomáru, jak to žere jako jednu
miniaturní špagetku za druhou. Tak to jako nasoukal a znova šel a znova. To bylo naprosto nekonečný. V prostorné hluboké nádrži se podle našeho soudu ty žáby začaly rychle měnit. A ta změna například struktury kůže zjevně souvisí s opuštěním plicního dýchání. Já jsem to naznačil na začátku, jak jsme je tam dali, potopili se na dno, už se nevynořili a ta chladná, dobře okysličená voda naštěstí jim poskytovala dostatek kyslíku, ale to, jak rostou, tak vlastně musí, když ten živočich zvětšuje velikost, tak se mu zmenšuje povrch těla. To je známá věc. A aby se mu povrch těla aby měl dostatečně velký povrch těla na dýchání, tak se mu musí zhřasit. Čili udělají se mu tady takové záhyby všude možně. Viděli jste to na tom Kustohově filmu, že ty žáby vypadají jako z hadru, který se vnáší ve vodě kolem něj, plave taková vlastně takové záhyby volné tkáně. To je prostě to, co slouží k dýchání. A my jsme to neviděli, když ty naše žáby přišly z Denveru. Ale když jsme je dali do expozice, předtím, než nám expozice praskla po 2 měsících, tak už jsme to viděli, že ty žáby se nám mění. A hrozně se nám to líbilo. Protože to byl důkaz, že ta jezerní expozice má smysl. Že mělo smysl soustředit se na co nejpřirozenější způsob chovu a opustit ten akvarijní laboratorní způsob chovu. Tady vidíte půlce se žábami a my jsme zase odchovávali půlce dvěma různými způsoby. Jednak v té expoziční nádrži s dospělými a potom v tom zázemí. Je zajímavé, že i ty prostě půlci rostly v expozici jinak. Byly robustnější, větší, měly jiný poměr délku těla a ocasu. Zkrátka prostě oboživelníci jsou strašně plaštičtí a ten tělesný rámec se liší podle životních podmínek. To je zase tvoje video, Vytírko. To je video ze zázemí. Takže tam jste mě viděli, jak jsem umisťoval tu řasu, a když ta řasa se utrhla a spadla na dno, tak jí ty půlčíci takhle krásně ožužlávali. A jejich chov byl v podstatě bezproblémový. A vyvíjeli se tak, jak se půlci oboživelníků vyvíjejí na několika skupin, rychle se vyvíjející půlci, kteří vlastně hrají na to, aby byli co nejrychleji žabami a mohli těžit z toho, že jsou v konkurenci první. A ty zároveň vylučují látky, které zpomalují vývoj ostatních půlců, tak aby ta konkurence byla co nejmenší. Pak jsou tam půlci, kteří trpně snáší tohle a vyvíjejí se postupně a jsou menší a slabší. Ale pak jsou tam půlci, které vlastně můžete vidět i teď tam, kteří prostě se odmítli vyvinout v žábu a už jak dlouho, dneska je už vlastně 8 měsíců, řekněme, přetrvali ty ostatní a pořád jsou to velcí půlci a těží zase z toho, že ten půlec pořád může tou drštičkou strouhat něco a že vlastně žerou něco jiného než ty dospělý žáby. No, tohle se stalo 28. září 2019, to nám zkazilo výroční slavnost, já jak komu, ale mě teda určitě. Na té expozici se objevila prasklina, museli jsme to vypouštět. A bylo jasné, naštěstí to je bezpečnostní sklo, čili to je 2x2 cm, vevnitř je bezpečnostní folie, takže se nic nestalo, sklo, voda se nevylila, naštěstí naše zázemí je dostatečně kapacitní na to, abychom tam žáby umístili, čili přemístili jsme jak půlce, tak dospělé žáby do těchto podmínek v zázemí. Dospělé žáby jsme dali do té retenční nádrže
půlci nám tady se vyvíjejí v těch akváriích. A pak poměrně dlouho trvalo a několik expertních týmů, několik statiků se muselo vyjádřit, čím to bylo, že to prasklo. Chyba byla v tom, že železný rám, do kterého bylo zapasované to sklo, nebyl dostatečně vystužený a že uprostřed kousek povolil. Takže povolil vydutí toho skla a sklo se samozřejmě moc vydout nemůže, takže prasklo. Čili při opravě, tady ještě vidíte půlce a malé metamorfované, právě metamorfované žabičky. Tohle je 2 měsíce stará žabka. Ty žáby ze začátku měly velkou tendenci sedat na úrovni hladiny na nějakých umělých rostlinách a dalších předmětech. Tohle je Jirkova fotka z Titicaca a zas je to ukázka vlastně stejné žáby stejného druhu, která se vyvíjí v jezeře přirozeným způsobem a v expozici, tak já nevím, jestli byste tu vlastně odhadli, že to je stejný druh žáby. Je to stejný druh žáby. Ještě jednou Jirkova fotka a ještě právě metamorfující žabka na ruce. Tak. Čili v momentě, kdy se přišlo na to, čím to bylo, mohlo se přistoupit k opravě, instalace nového skla. Předcházela tomu právě výstuha toho železného rámu. Důležitá jsou tahle ta žebra, která jsou umístěna po 15 cm a která zabraňují tomu, aby ten rám se nevydul. Tak. No a už máme, vlastně spějeme i ke konci přednášky, dá se říct. Tohle bude z vypouštění žab zpátky do expozice. Ale už jsme jich nevypouštěli 19, ale už jsme jich vypouštěli 130, protože mezi tím ty naše žáby, kterým bylo v té době, řekněme, 6-7 měsíců, vyrostly tak, že byly stejně velké jako žáby, které nám jako dvouleté přišly z Denveru. Čili zase se ukázala plastičnost vlastně té žáby, to, že dokáže reagovat na podněty. A my jsme měli pocit, že vlastně ty denverské žáby byly příliš malé a že je zapotřebí, aby jsme je intenzivněji vykrmovali, aby se dostali do rychlosti růstu, který jim umožní dosáhnout té půlkilové váhy. To je vlastně náš další postupný cíl. Třeba za 10 let, kdybyste se na ně přišli podívat, tak byste tam měli vidět skutečně 14-centimetrovou půlkilovou žábu. Momentálně jsou ty největší žáby 80-90 gramů, mám pocit. Takže jim to bude ještě chvíli trvat. Další video ukazuje barevnou variabilitu těch žáb, ovšem barevnou variabilitu v okamžiku vypuštění. Ty žáby mohou být takovéhle, jak vidíte, ale když je dáte do černého kbelíku, do tmavé místnosti, tak vlastně jsou za 10 minut úplně jednobarevné a když jsme je pustili do expozice, tak právě ještě nevěděli, čemu se mají přizpůsobit, jestli to bude spíš světlé nebo tmavé, a ukazovali nám vlastně celou tu variační šíři. Taky tady můžete vidět vlastně v té době velikostní rozdíl mezi těmi dospělými žábami, které přišly z Denveru, a mezi těmi 110, 111 mladými, které jsme tam, už jejich potomky, které jsme tam v té době dali. A tohle video jsem nazval Nedonošený si hraje s donošeným, což je citát Jana Vodňanského z písně. Ne, to byla taková krátká báseň. A je právě to ukazuje dva stejně staré sourozence. Jeden, který se rozhodl, že to požene a že se co nejrychleji stane žabkou, aby mohl žít způsobem žáby,
A druhý, který se rozhodl, a teď to rozhodl, říkám ve velkých úvozovkách samozřejmě, protože ty důvody jsou vnitřní a velmi pravděpodobně hormonální povahy, že mu zkrátka bude vyhovovat být pulcem, protože už mu tam nikdo nebude konkurovat a on bude moct s těma tou drštičkou strouhavou žrát cokoliv. Dokonce jste viděli, jak se obořil na tu žabku, protože on má pocit, že prostě je to svým způsobem vládce toho prostoru a pořád až ještě tam dva takové pulce máme. No a poté, co jsme tam žáby vrátili zpátky a vlastně nachyloval se zase léto, tak okamžitě došlo k tomu, co před rokem, no. K opětovným pokusům o rozmnožení. Tentokrát jsme z toho už nervózní nebyli. Žáby taky vypadaly, že nejsou z toho nervózní. Mimochodem tomuhle se říká axilární amplexus. Amplexus je to chycení samce, samec chytí samici a nějakým způsobem jí nutí ke kladení vajec. Vidíte, jak se jako chvěje, to přitom vokalizuje, vydává nějaký zvuk, který za určitých podmínek je slyšet až ven, vlastně přes to tlusté sklo. A on nutí tu samičku, aby kladla vajíčka a zároveň ji nutí tím silným úchopem. A podle různé druhy žab mají ten amplexus různý a rozděluje se v zásadě na dvě skupiny. Tomuhle se říká axilární amplexus, že vlastně ta žába drží druhou žábu za předníma nohama. Druhý typ amplexu je inguinální amplexus, kdy vlastně ten samec drží samičku před zadníma nohama. A je zase docela signifikantní, že... A obráceně, přehodilo se nám video. Zkusíme to vrátit, ale to se nám asi nepodaří. Ne. Tak kdybyste si stoupli na hlavu třeba, tak byste to viděli dobře, nebo při stojce, a můžete se i podržet a já to potom vyměním. Tohle je kladení vajíček. No, video vypadalo úplně normálně, když jsem ho tam dával, nevím, jako počítač usoudil. Čili vidíte, že samička klade takové chomáčky vajíček, bývá jich 15 až 30 v jednom tom chomáčku, samec je okamžitě oplodňuje. Proč je ta samička ukládá tady? Protože vlastně voda z filtračního systému se jednak vrací takovým vodopádkem, aby se ta nádrž prokysličovala, ale zároveň se vrací škvírou u předního skla, tak aby vlastně ta hydraulika vody byla zajištěna, aby vlastně nedocházelo k nějakým slepým místům, kde se voda bude kazit. Čili tady vepředu je ta voda taky dobře prokysličená a proto tam žáby kladly. Jedno oblíbené místo bylo v těch rostlinách a další oblíbené místo bylo tady. Zároveň, když se snažím super optimisticky končit, zároveň Peru a Bolívie se domluvili na mezistátní dohodě o ochraně žab, která spočívá ve vybudování chovné stanice. Zdá se, že budoucnost těch žab momentálně spočívá na rozmnožování v lidské péči a na udržení několika generací v lidské péči. My jsme rozmnožili žáby a říkali jsme si, tak co teď můžeme vrátit do jezera? Nemůžeme, protože jezero znečištěné rtutí, možná ty látky dusíkaté povahy, možná ty splachy těch hnojiv, když se zamezí zemědělské činnosti nebo se nějakým způsobem zorganizuje tak, aby byla šetrnější pro přírodu, tak se tomu může, ta voda si s tím poradí, ale ty těžké kovy to bude trvat pár generací možná a možná bude důležité vytipovat nějaké laguny, které jsou méně znečištěné. Ono to jezero je poměrně křivolaké. Ta bolivijská část je v podstatě oddělená takovým úzkým průlivem od té peruánské a vzniká tam takzvané malé jezero. A je tam řada takových fjordů a zálivů, čili snad půjde vytipovat místa v samotném jezeře, kde ta voda je, řekněme, zdravější a kde ty žáby budou moc přežít, ale to podstatné je v našich rukách.
To podstatné je taky tohle, to víme, že při každé ochraně čehokoliv je velmi důležité spolupráce s místními komunitami, přesvědčení, jejich přesvědčení, že vlastně mají v ruce hodnotu, kterou by jedna generace neměla ztratit. 10 000 let žili různé kultury kolem jezera a vlastně tu žábu používali. Už jenom proto používali ji jako léčivo, používali ji jako zdroj bílkovin. V momentě, kdy my, jedna generace, ji vyhubíme, tak ty další generace, co přijou po nás, je mít nebudou. Čili už z ryze sobeckého důvodu stojí za to se pokusit o záchranu jednoho každého živočišného druhu, nejenom té žáby. A že tady Arturo vysvětluje dětem, že žáby jsou krásné, to je lehké, protože děti se lehce nadchnou. A můj cíl zase byl ten, abych vás prostřednictvím vodnice posvátné uvedl do toho, že i naše žáby jsou na tom podobně špatně a že i my bychom se měli snažit, aby to hospodaření v krajině bylo pro přírodu šetrnější a aby ty příští generace měly podobný zisk z živočichů, jako měly ty předcházející, i kdyby měl být jenom estetický třeba. No tak, já vám děkuji za pozornost.